Halt! Co chcete? Ale jdu za svým mužem do kasáren. A který cuk? Která kumpanie? Jo, to já nevím. Ale můj starý je flizer. Takovej dlouhej, vlasatej a moc veselej. To se musíte ale zeptat do kanceláře. Co to děláte? No, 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 nepásali jsme spolu krávy, jo? No, no, tak se nezlobte, já bych si s vámi rád promluvil. Proč tě odpustí, že jsem se osmělila? Co pak vlastně chcete? Totiž, já bych... Abtreten. Já bych potřeboval kojinou. Ale... No, nechtěla byste jít ke mně? Ale pane generále... No totiž, mé paní se narodil klučík, tak nechtěla byste jít k nám? A to jo, to s největší radostí. Jen když budu svýmu starýmu na blízku. Jsou vojáci, děti malomaní, dobrý zpravomaní, každý má. Když ráno do ulic vyrukujou, děti pokupujou, za ní má. A každá do toho svýho vojáčka, u dalšího ještě někdy bojoval do. Pojďme se, podívejme se, tady je veselo jako v nějaký putice. A já vám udělám nohy prašivý rezervní ušouny. A z tebe ty zubouné udělám šlejšku, rozumíš? Ej, klupu, ty to mám. Tohle je ticho, teďka budou závody. Na teda, jedna, dva, tři. Vojáci, děti málo paní, velmi právo paní, každý má. Když ráno do ulici rukuju, těmi pokupuju, za ní má. Má každá rada svýho vojáce, to takýho ještě nimi bojovajno. Jsou vojáci, děti málo paní, dělám právo paní, jen pro rada. Na zdraví našeho dětka. Halo, Frejgl, nech už všeho a pojď raději k nám. Zahrajem si. Vždyť já neumím hrát. To se naučí, jen si sedni. Jen pojď, pojď. No, tak já teda budu hrát. Výborně. Ale jenom hazardně. Tak tady hazardně. Výborně, hazardně. Hazardně. Za chvilku budete pangrot. No, no, no. Makao. Vojáci, děti málo paní, pojď zprávu paní, každý má. Když ráno do ulic vyrukujou, děvy pokupujou, za ní má. Má každá tam toho svýho vojáčka, udatnýho jen u ní vybojoval dost. Jsou vojáci, děti malovaný, dělám darovaný jen pro radost. A kolik jsem vlastně prohrál ty, kvočno, slepice? 700. Já mám tady jen 20 korun. Tak, jsem. A to na ostatní tě napíšu. Dlužní úpis. Dobře, kamaráde, věřím, že zaplatíš. Máš to jako ček na banku. No všem. A do toho. No tak do toho. A mě do toho. Podívej se na moji. No, no. Kolik jsem zase prohrál? 1700? Dobře. Ale podívej se, co já dotáhnu.
moje karta. Dobrý. To není nic? Kolik jsem celkem dlužen? Celkem. No, jsou to tři, které ti to řeknem. No, celkem asi 12 tisíc. 12 tisíc. Ať na to praskne Majlán. Velkostatek v Hnidovrkách to vydrží. To je ale lům. Se ani dočkat nemohu. Bude to nejkrásnější den mého života. To je překvapení, sestřenko. Půl roku jezdím po světě. A ty se zatím zasnoubila. Tak. Ještě konci? Tak to bude moc. Dobře, že jsem přijel včas. To je hloupé. No dovol. Přece aspoň poznám tvého vyvoleného před sebou. Prosím. Není do světa? Mojí nastávající zeď je vzorem spořádaného muže. Hledí si jen svého velkostatku a není žádný jízil. No, a kdy poznám toho svatouška? Až o svatbě. Aha. No, tak. No. Podívej se, tento strom. To je vzácný strom. Latinsky se nazývá Pinus alba. Francouzsky La Sapin. Anglicky. To je... Česky se tomu nadává smrk. A dej nám pokoj s tou zoologickou zahradou. My máme tebe dost. Ale tamhle... To je kousek. Ne. Puste mě, nebo zalevám strážníka, puste mě, puste! Anči! Ferenci! Ferenci! Volka zlatá, kde se tady bereš? Ale přijela jsem za tebou, ty kluku zubatám. Dítě si nechala samotný doma? Fakt, podívej se. Ty už máš druhý dítě? Ale to je pana hejtmana. Jak to? Ale šla jsem za kojnou panu hejtmanovi, abych ti byla na blízku. To koukáš, kluku, co? Jaký je táta fešák. Pojď sem. Pojď sem, no jo, pojď sem. Který je vlastně naše? Tohle? No? Pojď sem, ty Ferencátko, pojď sem, ty moje Ferencátko. Ty co si doma považuješ, chlape? Dej se moje dítě. Poslušně hlásím, pane hejtman, že to nejde. Proč? Protože děťátka jsou kapánek zavlhlá. Dostaneš einclíka špangle, chlape. Pane hejtman, prosím vás, odpusťte to mýmu muži.
To je váš muž? Ano. No, to je něco jiného. Tak si pochovej obě děťátka. Jsme oba jejich tatíci, co? Ty tvé kolegové. Teď ale budu mít na vojně protekci, co? Říkal pan hejtman. Co ti chtěl? My jsme se s panem hejtmanem dohodli, že jsme švagři. Anči, jedem! Děvčata, řekněte, co se může stát, když se s ním sejdete, nač se ho chává. Řekněte, přitačí se maličko, nebo políbí vás na tmelíčko, to si nemyslete, že se hned někdo může stát. Ubička, to je ta nejsladší, a on je mi dají vám nejradši, když najdu tančí rád, nebuď se nevračí. Ubička, to je to nejsladší, to mě na ruce se nám netlačí, a proto taky lidi mám, jim věřte nestlačí. To se musí dělat pořádně. Na vojně nemůže být nikdo zamazaný. To by byla ostuda. Pan hejtman by řekl, má pucvleka a chodí jako vandrá. Já bych nechtěl být v tvý kůži. Počkej, ještě knoflíčky. Co děláš ty? Já se o tebe starám. Já tady musím všecko odřít. Myslíš, že je to legrace znát takový tajemství a tutlat ho v sobě?